Tak, ahoj lidi, já se jmenuji Masta a zdravím vás u mého prvního let's playe ze série Minecraftu. Vlastně, eh, abych to dál nezdržoval, tak asi nejdřív bych si vytvořil nový svět. Asi ho pojmenujem klasicky YouTube. Řekneme první série, tak 01, nějaký seed, ten asi vynecháme do začátku a vytvoříme si svět. Než se tam vlastně vytvoří svět, tak já bych pokračoval. Prostě koukám furt na ty let's playery, jak ten Minecraft hrajou, jak ho natáčejí, tak jsem si prostě řekl, že to může být prostě fajn. Proč ne? Proč to neskusit taky? Jestli se vám to bude líbit, budu jedině rád. Budu jedině rád a budu točit dál. Snad i ještě z jiných her. Doufám, že nic není nahlas moc, jestli jde o zvuky, jestli si myslíte opak, pište určitě do komentu. Do příště to napravíme. Abych se pokusil nastínit nějak tuhle sérii, tak bych asi začal tím, že bych to asi vzal něco jako vysvětlovačku, něco v tomhle stylu. Jo, určitě chci si prostě vytvořit nějaký krásný Minecraft svět, kde budeme mít kde bych vám vlastně ukázal různý způsoby dělání mobtrapek, různý automatické farmy. Předem se rovnou omlouvám taky, jestli budu mít nějaký přeřeky. Jo, je to prostě moje první video, tak berte prosím na tohle zřetel. Udělali jsme si pickaxe, zatím z dřeva, stejně jako meč, kterým si tady zabijem slepičky aspoň, když už je tady máme, ať máme nějaký masíčko. Tenhle první díl bude takovej nutnej určitě, za to se taky omlouvám. Uvidíme, jak to bude příště, ale chci se určitě pokusit najít džungli, kde bych si vlastně udělal domek na stromě, protože se mi to vždycky od jak živa vlastně líbilo. A myslím si, že to bude opravdu pěkný. Vytěžíme se tady kobl, ten vlastně vytěžíme rovnou na nový krumpáč. Já se taky ještě omlouvám, mám trošku rýmu, cpanej nos, tak když budu mluvit trošku méně zřetelně, tak abyste věděli proč, nebo popotahovat. Uděláme si cobblestone pickaxe, dřevěné věci si necháme vlastně, to může pak strčit do pece, jo. Pardon, s tím nebude určitě problém. A jo, a rovnou i chceme udělat pec. Ať si potom můžeme krásně vypálit. Masíčko. Já jsem teď dlouho Minecraft nehrál, abych se přiznal, tak nejsem obeznámen úplně s těma nejnovšíma věcma, což do příště určitě změním, jo, koukneme se na wiki, ale
teď jsem si právě vzpomněl, protože tady vidím takovýhle divný oréčko, což je granit. Jde z toho něco dělat. No, uvidíme, koukneme se, ale líbí se mi to. Jestli víte, co to je a k čemu je to dobrý, určitě mi napište do komentu, budu jedině rád. Ale prosím, jak se to říká? Nehejtujte? Prostě mě za to nevyspískejte, že vám tady povídám, že tady natáčím prostě video z Minecraftu a nevím o některých nových blocích, které v něm jsou, protože opravdu, teď nedávno jsem si právě Minecraft koupil, takže doteď jsem hrál na, myslím, 1.5, na Vares verzi, tak no, to by tak bylo všechno. Vidím slepičky, to se nám hodí a určitě bychom potřebovali najít ovečky taky, protože undecided, dobrý, tak je ono. Máme i kravičky, ty si budeme bohužel surový, ty musíme zabít taky. Tam se prostě ani v listi neschováte, bohužel. Potřebujeme maso. Říkám, pokusíme se najít džungli, uvidíme, jak to bude vypadat, jestli ji najdeme ještě v tomhle dílu. Vidím to tak, zajíc. Vidím to tak na půlhodinové video prozatím. Jestli džungli nenajdem, tak to udělám prostě off-screen, mimo kameru a příště bychom se uviděli prostě už v džungli, kde bych začal vlastně stavět základy svého domku na stromě. I když ty kopce jsou pěkný. Kurník, já chci najít ovce. Já potřebuji prostě ovce. Zajíc. Dá nám něco? Jo. Super. Dá nám rabbit hide. Zajímavý. Tak uvidíme. Super. Máme vajíčko a máme tady rovnou 3 ovečky. Krása. Dneska máme štěstí. Vidím to tedy, že první noc přežijem. Snad bez. No. Co víc si přát, vlnu máme. Vlastně teď jsme našli uhlí, takže máme si z čeho uvařit nebo upíct vlastně to maso, což je super. Jsem za to rád, protože určitě všichni znáte, když vám to vygeneruje svět a teď buď máte všude ovečky a nikde maso, nebo máte všude maso a nikde ovečky a teď to hledejte po celém světě, to je opravdu otravná věc. Jo, stejně doufám, jak máme štěstí v tady tom, tak bude mít stejné. Se takhle jenom nakouknem. Ale slyším zombíka a doufám, že dobře vidíte, že tady není moc velká tma na vás. Ale asi jo, tak odsaď jdem pryč teďkom. Těžit budem potom. Teď to nemá smysl. Nic takového moc velké těžení
určitě budeme i do budoucna dělat bridge mining. Říkám to, doufám, správně. Děláme si pár chodbiček, doufám, že tentokrát, když to aspoň budu natáčet, tak se nestratím. Jako kdysi, kdy jsem bohužel svůj dům ztratil a bohužel byl jsem bez dřeva, bez ničeho, takže nemohl jsem si nikde nechat věci, abych to později zachránil. Máme zimní biom. Tak aspoň vylezem na kopec a rozhlídnem se, i když kolik je tak hodin. Už bude večer. Tamhle jsou ovečky, borovičky, ty taky nechcem. Tady máme krásný kanion. Svět se ještě generuje. A my se potřebujeme najíst. Tak si dáme jehněčí. Bohužel ho spořádáme hodně. Jsem si mohl nechat, protože stejně jsem donucen se zakopat pro teď a přežít první noc. Tak rychle, ať nás něco nedostane. Já se takhle rychle otočím a udělám si ještě torčky, ať taky z toho něco máte. Jo, super. Takhle si to tady zvětšíme aspoň. Položíme si sem tupec a dáme píct masíčko. Tak dáme hovězí. To bude super. Uděláme si další díru. Sem si hodíme crafting table a uděláme si postel. Akorát přesně jsem si nechal ty 3. I když nevědomě, tak tak jsem za to rád. Tak se jdem rychle vyspat, ať může pokračovat co nejdřív. Takže už je krásný určitě den. Přesně tak, už nám tamhle hoří mobové, což je super. Masíčko, joj, se nám upeklo. Všechno, což je taky super, máme konečně jídlo, ať můžeme dál pokračovat v cestě. Takhle to krásně zaděláme a budeme pokračovat. Ale kudy? Vidím uhlí, ale toho prozatím mám dost. I když... No, kdo by odolal? Je to přece jenom uhlí. Je to super, že z toho padají i teďkom expy. Vlastně už delší dobu, ale kdysi to tak nebylo. Tak člověk aspoň z toho těžejí něco má. Jo. Cobblestone a zaděláme. A půjdeme dál.
Já nevím, jestli byste určitě něco chtěli vědět, tak se ptejte, pište, na všechno odpovím, jestli byste měli i nějaký nápady, co bych mohl udělat pomimo toho, co plánuju, co byste chtěli vidět jakoby dřív, tak pište, já něco vymyslím, připravím to a pak si to spolu vlastně třeba nějakou tu automatickou farmu uděláme. Ty redstoneové věci prostě jako různý piston dveře nebo nějaký skrytý vchody a různé takové divné mechanismy si určitě vám to rád ukážu a aby jsme si to spolu vyrobili. Já tady vidím, to je přesně diorite, jo a tady je granit, ty kráso. Koukám, že jsem Minecraft chvilku delší dobu teda nehrál na normálním single playeru, což je taky pravda. Generuje nám to krásný kopce, ale bohužel, i když vždycky jsem to udělal tak, že jsem skončil vlastně v nějaký hoře, tak pro tentokrát si změnu, takže hory nechci. Ta uchomůrka. A mohl bych si udělat polívku, ale ne, tím se nebudem zatím zaobejvat. Na tu polívku jednou dojde, tak či tak. Tak jdem dál. Jo, ještě kdo neví, nebo kouká na Minecraft poprvé, jako učí se to hrát, tak určitě uhlík, když ho nenajdete, tak nezoufejte. Stačí vytěřit vlastně normálně dřevo, surový dřevo a jak ho tak máte, tak to stačí strčit nahoru do pece, dolů na podpal, stačí dát tu překližku z toho, co to vyrobíte a tím si vlastně získáte eh, dřevěné uhlí, jo, což určitě taky dobře poslouží na torčky a tak. Takže buďte v klidu. Krásná řeka, hodně kraviček, ale masa zatím máme dost. Ale čas se nám pomalu krátí a jo. No a uvidíme, jak to nakonec dopadne. Když nám polezou do cesty, tak nevidím jeskyni. No. I když nic nemám, tak jeskyně mě... Aha, lákala, řekl bych. Tři creepři. Tak, no to už asi stejně neutečem. Tak to je... Jau. Tak aspoň mi pomohl a byl ve vodě. Tak super. Ještě, že jsem neumřel. To by nebylo dobrý. Já vám takhle tady posvítím na toho parchanta.
Au. Tak ten už v vodě nebyl. Jo, chvilka soustředění. Tady ale já bych rád našel železo. Třeba. Tak nic, no, takový otevřený komplex. To uhlí nechám na pokoji. Já. Tam to uhlí. Došli jsme k bažině. Což je dobrý, aspoň, že tady je jiný biom, ale abych řekl pravdu, furt nejsem spokojený, protože chci tu džungli. Tak já myslím, že už to je dost dlouhý. Jestli se vám to líbilo, tak určitě dejte like a divím, jestli má cenu vůbec tohle pokračovat. A jestli se vám to bude líbit a nějakou tu odezvu budu vidět, komenty, cokoliv prostě, tak pište, lajkujte, budu jedině rád, budu dál točit a myslím, že já teď najdu asi džungli offscreen a v příštím díle se vlastně už uvidíme u džungle. Díky moc za shlédnutí, mějte se hezky, ahoj.